Takže, zdar jak svině, já jsem Henry. Rozhodl jsem se, že budu natáčet let's play a jako první hru jsem si vybral moji nejoblíbenější hru, Mafiu 2. Tak, můžeme jít na to. Ukázky budu všechny nechávat, takže se můžete dívat i na ukázky. Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou, nemáme na to celou noc. Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a Kurva. opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce a armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18, tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskýma liniemi. Pád jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Tak, teď jste viděli příběh Vito Scaletti Fajn, Scaletta. a my můžeme jít na to. Cíle! Vrátil jsem do vlasti, kde se narodil.
Dlouho jsem to nehrál, musím si vzpomenout, jak se to hraje. Chcípni! Ustupujou! Přesunem se! Ke mně! Naštěstí v první místě nám to všechno ukazují a tady si musíme dát bacha. Do prdela pozor! Gesù! Ne? Ammazzasse, le zampare prigioniere prima che arriva l'esercito. Desátníku! Chlap říká, že se mnou další vojáci. Super, fajn. Ty a Williams sundejte ten kulomet. Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchač. Počkej chvilku. Kudy to nepůjde. Asi jsme našli kulomet. Máš granát z pacha. Hoď do toho okna granát. To je dobrá štěnka. O, kurva. Skeleto, jsi živej? Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb. Tak, jdeme. Vemte Teď si, si co pobereme nese. zbraně. Další šanci už asi No, mít do nebude. prdele. Tak. Na schodě. Hele, makaroni, to je pro vás. Bez urážky. Vězně musí mít nahoře. Myslím, že no. Vyčistíme druhý patro. Je, to se ti trošku nevšimne. Mám ho. Vydveře skeleto a rejdi. Můžeme jít. To musí otevřít ten druhý, jo. No, tak asi budeme muset tudy. Jdem na to. Tady je. To kurva zajímá. Střílej! Co jsi tam dělal? Hej, víc střílej mým kece. Na tomhle balkóně to nepůjde. Ale vrátíme se do nich. A kurva. To je nejlepší, když fakt do něco jde a mě dojdou náboje a musím nabít. Amo tre fascisti! Arrivano, amo tre fascisti! Portano do pozzi! Hodně dětku. Pane bože. Hej, sedni za ten kulomet! Teď jim dáme. Další kulomet do sebe! Tak do ní! Nejradši střílím do nádrží. Bavíte se tak aut. Nejde to toho, já Mají dělo! Skeleto, máte dovnitř! Dál bych možná dovnitř, ale... Tak jsem jich postřílel, ale dělo kulometem to mi moc nešlo, ale... Cosa state parlando? Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Tady musím říct, že měl být to velký štěstí. Che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Vedi davvero Don Calò? Cace, Stalo. un congeco hanno samaritano i cucini. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete! No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noiazzi del posto. Ci rendiamo? Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calo, hlava Siciliány. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. Tak.
tady jsme to viděli a to bude z téhle kapitoly všechno. Byla to taková kratší kapitola, ale nechtěl jsem začínat zbytečně nějak dlouhýma a navíc jsem se rozhodl, že to budu natáčet po kapitolách, takže asi tak. Takže se mějte a u dalšího videa čau.